Takže já vás tady zdravím a dnes jo. Ano, podobně jako Gamer a Ment, jenom že my jsme jiní. A jak jsem si volal, tohle je ten let's play vesnický život. Původně jsem plánoval jinou vesnici, akorát že jo, mimochodem tenhle dům jsem já nestavil, jo? Jo, já jsem tady měl server. Jo, server, takže počkat, já si musím změnit pohled. No, já jsem tady měl server. A já to stopnu, takže očekávejte až potom. Takže už jsme tady zas. No a my jsme našli opuštěný dům a spawner zombíků. Který jsem musel vymyslet já, protože on má hlavný strašpitel. Takže... No. Ale tak... Tady ty slepy, co jsou blbí. Jo, mně se to povedlo. Máme svojí pátko. Takže tuhle mapu jsme si nakonec vybrali za dobrou mapu na vesnický život. Jo. V té jedné jsme už to zabili v jednom vesnickém domu, ale nakonec jsme vybrali tohle. Jo, to je jedno. A jinak my už jsme trošku těžili, takže hele, ty jo tak, vlastně ty jsi tam lovil, Jo. počkej, tak a ty ryby jsi neopekl. No, neopekl. Typický. Já jsem nestíhal. No jo, to nestíháš. No jo. Taková smůla. Jo. Tady máme fontánku, tu jsem já postavil a jdu si pro věci. Já jdu na fontánu. Jo. Já vím, já jsem je tady dal. Jo. Jmenovala se Pohádka o zlém královi. jsme to zahráli trochu, akorát dveř mama. No, příště budu dávat vejce tobě. Fireboy. Já jsem na to prostě Hele, ne. hlad nemám, ale já si zajdu ven. Trošku bych vám to tady chtěl ukázat. Tak. Tady je to normální jasnička, protože tady tomu domu. Ano. Proč prostě, ale Já buď to nějaký bug, si to anebo přesunu. ti hráči. No každopádně tohoto taky nevím, jestli je to zabudovaný nebo... No nevím, já jsem... Hele, to je prostě... Jsem se na tenhle svět nedíval, tady tak... Nějak... si udělali výstavku, tady pak úplně zavodovali, tady podali vlastně... To jsem zavodoval já. No tady dělali na vody, jo. Ne, nedělali. Co teda? Ne. Já jsem je lákal, jenomže od ní nechtěli. Jo? Tak a tam oni, nebo spíš tady Minecraft je vrah, protože tam uvěznil hodně vesnice. Nechápu, jak jsem to uvedl. Neuvěznil. Tak proč? Oni tam mají výřivku. No to vidím, to vidím. Je tam láka, každopádně... No oni tam sami vběhli a původně to mělo
měl být přístav. No, jenže vy jste si tam hráli s vodou. Malé děti si s vodou nehrají, pamatujte si to. Ano. Pro ty, kdo mají mladší sourozence, jako to tady neříkám dneska, ale obecně. Není to na kontrolní, ale prostě to obecně. Hele, tady je. Hele, Fireboy, pojď jezdit na loďce spolu. Bude sranda. Já se tady, hele, to už nebudu. Hele, ty rostou. Wow. Moje milovaná loď. Já nevím. Já rozhodně popluju na moře. Ty slepice v našem baráčku, tak to bylo ale ten barák je No to musím říct, to teda je. no tady je Já pluju, já doopravdy pluju. Hele, slepice se tady čachtá. Jo, to bude. Pokud se k tomu zase dostanu, ne? Jo. Jde o to, jestli se k tomu dostanu, ale určitě se pokusím co nejdřív to udělat. Určitě zítra by mělo být taky nějakou plánovanou, ale bude to asi... Taky bych chtěl říct, že budu natáčet respektive budu mít nový mobil. Ano, to bude. Takže očekávejte určitě video, ale s tím myslím, že by to mělo být tak jsem se dozvěděla Ježíš, já jedu se slepicou. Hele, slepička se vozí. To je dobrý, dívejte se. Hele, no tak. Jo, já jsem jí dal nažrat i přes loďku. Každopádně mohu být trošku ukázat, že opravdu jsme ten důl objevili. Ano. Hele, melon už je. Nech ho mě, já jsem ho vypěstoval, jo. Jo. Tak natočil video. Jo. Bylo to s barákem. Původně jsme to chtěli pojmenovat jinak, ale jak jsi to nakonec nazval tam? To bylo něco na to, já už si nevzpomínám. No, něco na to. Něco. Hej, počkej, tady ten melon není, ty jsi ho volal? No, jo. Já ho dám do česty. Ty jsi hrozné. Hodím brambory. No tak sázím. No tak sázíš. Hele, vím, že jako Minecraft je brambory nebo obilí se opravdu netějí. No dobrá. Budete kamarádovi třeba říkat, že
nakonec našel jsem políčko, tak jsem tam vytěžil nesmíte říkat. Si pak bude o vás kamarád myslet, že jste nějaký máklý a pokud ne, tak on o tom asi taky neví, ale říká se sáze. Pro ty, kdo Minecraft úplně nezná, takže sází se. Netěží se, ale nebo jako sklízí. Teďka jsem to úplně poplet. Takže jsem taky takový popleta a jinak jak tady pokusím dostat. Asi bychom v jednom tom díle, jak jsem nám ukazoval to jurský svět, tak my bychom ho točili let's play jako ze survivalu, kde jsme tam počkat. Ježíš, a já už bych to asi ukončil, protože už se to blíží 15 minutám a já můžu natáčet jenom 15 minut. Pro ty, kdo chtějí natáčet víc než 15 minut, musí si to přes počítač ověřit ten útek. Jinak, jo, ještě jsem jinak vám to bude, můžete natáčet jako víc než 15 A pomoc. Tak vám to tam jakoby schválí, že to tam může nahrát. Bude se to tam nahrávat, ale vlastně jenom vyplýtvá to data nebo vyšší prostě. Jo a tady je teda ten počkat, tady se hrozně špatně dostává. Tady už je ten důl, my jsme tady, no já to teďka už nebudu moc ukazovat, já jsem tenhle let's play chtěl udělat ten krátcej, protože tohle je samozřejmě jenom ukázka z toho vesnického života. No a já bych to teda... Video tam bude vesnický život, ale tam budou třeba Jo. pomávat tam, jsme tam našli, nebo nepočkali jsme ještě nějaký Věci. Jo. A já bych toto video asi už ukončil, takže já si to přepnu na jiný pohled a rozloučím se s vámi, ale nejdřív to stopnu. Takže já se s vámi loučím a co lidi, no a ano, no, tak můžete podpořit palcem nahoru, lajkem, tím odběrem. jo, Jinak budu rád i za nějaký komentáře. jo. Kdybyste chtěli, já mám opravdu hodně možností. A kdybyste chtěli natáčet třeba World of Tanks, tak u mě to nehrozí, jako, že já bych klidně natáčel World of Tanks, takže jestli byste chtěli, tak napište do komentáře a zanechte like. Já budu rád za všechno, co tam můžete komentář, like, odběr. Ano. Budu za to hrozně rád. A naschle.